Vítězslav, ministr školství a ministr lidové osvěty. Žádám ho, aby se ujal slova. Státní prezidente, národe český, Pražan. Před malou chvíli zvony hodin oznámili nám hodinu 19. hodinu významnou. Jak víte, země, Čechy a Morava vrátili se právě zpět svému starému klidnému životu, jejíž vyplňuje práce. Pan zastupující říjský protektor zrušil touto hodinou výjimečný stav, který byl vyhlášen zde u nás 28. května. Vím, že každý z vás v těchto okamžicích něco cítí a musím se přiznat, že také sám nemohu se ubránit pohnutí. Byly to černé dny a ještě černější týdny, měsíc úzkosti. Po 5 týdnů nebylo jasno, co čeká český národ a jak se vytváří jeho budoucnost. Naše práce nebyla snadná. Na jedné straně nepřítel říše, kterému je každá podlost dobrá, aby dosáhl svého cíle, nepřítel, který používá národních zrádců, naprosto bezcitných osudů českého národa, nepřítel, který dobře ví, co jej čeká a který se proto za nic nestydí, stejně jako jeho pomáhači. A na druhé straně my, vaše vláda, v čele s panem státním prezidentem, kteří tvrdíme, že známe svůj národ a kterým zůstala jen krátká lhůta k tomu, abychom opravdu dokázali, že Čech dbá svého slova, že Čech se jednou provždy rozešel s britskými, sovětskými a americkými lháři a že Čech zde u nás uprostřed této druhé světové války nemá nic společného s emigranty, kteří v Londýně si hrají na českou vládu jen proto, aby si zasloužili svých 30 stříbrných za to, že národ prodali. V minulých dnech jsem několikrát opakoval, že spoléhám na střízlivý rozum českého člověka, českého pracujícího, který byl vždy záchranou národa v dobách, kdy urození a učení pání zajeli s českou fůrou do příkopu. Dále jsem tvrdil, že mám jednoho mocného spojence, který přijde na pomoc českému rozumu jeho boji nepřátelským podvodem. A tímto spojencem, jak jsem pevně věřil, budou nové znamenité úspěchy naší skvělé německé branné moci. Dnes mohu říci, že ani malý český člověk, ani naše braná moc nenesklamali. Marně se pokoušejí londýnští zaprodanci vykládat, že český národ je ochoten obětovat svou krev za zájmy Anglie, jejich spojenců a světového života.
výjimečný stav, byl zrušen v okamžiku, kdy byla odklízena poslední větší skupina záškodníků, kteří tu v naší domovině s nepřítelem byli ve spojení a kteří jeho agenty duchem k nám poslané podporovali. Před několika dny londýnští zrádci otevřeně doznali, proč potřebují, aby český lid se pokoušel zde o nás o nějaké hlouposti, proč potřebují, aby zde tekla krev. Londýnský jidáš řekl 25. června doslovně. Jediné vaše chování nepřátelské k říši nám tu v Londýně umožňuje, abychom mohli vystupovat jako orgán bojujícího národa a abychom na mezinárodním fóru získali příznivé podmínky pro český národ ve chvíli vítězství. Uvažujte trochu o této troufalosti. Z Londýna zřetelně českému národu se totiž hrozí, že když Beneše a jeho pochopí nebude poslouchat, že nedostane samostatnosti v případě, kdyby Anglie vyhrála. Prostě, nebude-li Čech pro Anglii umírat, Anglie s ním nebude počítat. Ale co nejvíce leží na srdci londýnským zrádcům je, že od okamžiku, kdy Anglie přestane počítat s českým národem jako se svým spojencem, tito páni zkrachovaní český politikové, kteří od nás do Anglie utíkali, přijdou v Londýně o své vladařské příjmy a že páni ministři, státní sekretáři i se svým skvělým panem prezidentem dostanou od Churchilla kopanec. Ztrácet slova a debatovat s touto společností, která natropila v posledních 5 týdnech v českých řadách takovou zkázu a která nás ze zahraničí 4 roky sužuje, je ovšem marné. V nich se neozve žádné svědomí, oni nepřestanou. Proto je třeba říci pár upřímných slov jejich chlebodárci, který dobře váží své peníze, než je za špinavou práci vydá. Pane Churchille, jménem vlády protektorátu Čech a Moravy vás žádám, nařiďte některému ze svých podřízených, aby prohlédl sbírku not, pamětních spisů a politických posudků i situačních zpráv, které vám v posledních 3 letech předložili Beneš a spol. Myslím, že zde dojdete k zajímavým závěrům. Porovnáte-li to, co oni vám tvrdili, tím, co se opravdu stalo. Nemuseli byste ostatně jít ani tak daleko. Postačí, když váš pověřenec prozkoumá sociologická a vědecko-politická pojednání Benešova podniku v posledních několika měsících. Beneš vám předslíbil, že letos v květnu, nejpozději v červnu, vám předvede ve střední Evropě znamenité české povstání, které otřese velkoněmeckou říši. Vy jste dal souhlas k tomu, aby britská letadla dopravila jeho agenty na naše území, kde se povedla těmto zločincům a žhářům pouze jediná vražda politická, která prozatím stála český národ mnoho sečí. Uvažujte trochu, pane Churchille, o tom, co vám Beneš vykládá a o tom, co skutečně zde u nás je. Kdyby v naší zemi
byla opravdu revoluce na spadnutí. Nemohla by se, pane Churchille, vláda Čech a Moravy před českými zástupy objevit. Kdyby bylo pravdou, pane Churchille, že český národ jde za Benešem a že prezident Hácha a jeho vláda jsou pouze německými agenty, které chrání německá státní policie, jak by se, prosím vás, tento prezident a tato vláda mohli odvážit postavit před 10 000 davy a jak my zde právě na Václavském náměstí vidíme, před více než 100 000 českých lidí, aniž by je tyto zástupy neroztrhali na kusy. Projel jsem, pane Churchille, Čechy a Moravu od západu k východu, od Plzně až do Ostravy, od Hradecka až po moravské Slovácko, kolem 500 000 Čechů a Češek stálo přede mnou, ale nikde jsem se nesetkal s přáteli. Viděl jsem pouze lid plný obav, poněvadž tento lid dobře ví, že několik set uličníků a bláznů v jeho řadách ukládá právě nyní o národní existenci. Tento lid byl ve starostech, zase podaří výši a vládě Čech a Moravy opravdu tuto škodnou v našich řadách dopadnou a po zásluze potrestat. V Brně jsem se obrátil k českému lidu s prosbou, aby vydal zločince a k zločincům samým, aby se přihlásili a pomohli vrahy pana zastupujícího říčského protektora zneškodnit, mají-li jen trochu cítu štěstým národům. Tato výzva setkala se s účinkem. Londýn si může vykládat, co chce, a může tvrdit, že vrazi pana zastupujícího říčského protektora dopadení nebyli, může si vymýšlet i nejnemožnější báchorky. Jisté je, že atentátníci byli zastřeleni a že pomáhači Beneše byli na našem území odměněni po zásluhách. Pane Churchille, také Beneš potvrdil pravidlo, které jste v této válce uplatnil při volbě svých spolupracovníků. Také Beneš, kterého jste povýšil na prezidenta neexistujícího státu, dobře se vzadí k vašim poraženým generálům. Zatím, co vaši lidé selhali v Evropě, Africe a v Asii, Beneš vás klamal na celé čáře na vnitřní frontě. Pátá kolona, kterou, jak tvrdil vám, měl vybudováno na našem území, tato pátá kolona, jako vše, co dostupenek dělal, existovala ve skutečnosti pouze v jeho vládě. Zrušení výjimečného stavu v Čechách a na Moravě, o kterém jste se zajisté dnes překvapením dověděl, ukazuje, jak Beneš si vás dovolil neúctivě vodit za nos. Víme také, pane Churchille, proč židáčkové z Londýna v české řeči tvrdí, že vrazi pana zastupujícího říšského protektora nebyli dopadeni a že u nás jde většinou o popravy zcela nevinných lidí. On totiž, pan Beneš, má v Anglii připravenu ještě garnituru dalších padákových agentů a byl by velmi nerad,
kdyby těmto chlapcům přešla chuť do našich končin se vypravit a kdyby je to napadlo, co už několik Benešových padákových agentů udělalo, aby se totiž přihlásili u protektorátních úřadů, které společně s úřady říšskými takovýmto ubohým dobrodruhům, často jen zvedeným a přelhaným, zaručují až na další beztrestnost. Jidáši z Londýna tvrdí, že žádný český člověk neučinil hlášení, která vedla k dopadení vrahů a jejich pomáhačů. Ale v samém Londýně vědí velmi dobře, poněvadž seznamy osob, které k nám poslali, zajisté se tam uschovali, že celý jejich plán a síť agentů, na které byl budován, tyto dny se zhroutil. V Londýně vědí dobře, které tajné vysílačky se u nás se odmlčely prostě proto, poněvadž jejich obsluha byla zneškodněna. My zde víme také přesně, v čí hlavě se zrodil plán atentátu proti nepohodlným říšským a protektorátním činitelům. Pamatujeme se, kdo osnoval ještě za republiky atentát na jednoho balkánského státníka, který byl Benešovi asi tak nepohodlný, jako je dnes ve Francii Churchillovi nepohodlný Laval. Je starou politickou patologií, že tam, kde v diplomatickém zápasu se nevystačí s duchem, pomáhá si ješitný trpazlí zločinem a vraždou. I tato historie se bude psát a bude to historie českých politických odpadků, které železný smeták národně socialistické revoluce uklidil z Evropy až na anglické smeti. Z Londýna si mohou pokřikovat, jak chtějí. Poražení byli zde u nás, porážku stržili v Africe, rozbití byli v Sevastopolu a tvrdili, že tento rok je posledním rokem války, nebudeme je z toho vyvádět. Pak to bude tedy rok, kdy opět se budou někde balit kufry, kdy se zas bude otíkat od mikrofonu a kdy se zas v samém spěchu zapomene na místě celý kompromitující areál. Ano, letos se mnohé ještě stane, z čeho nás zde ve vlasti ovšem hlava bolet nebude. Ale co připraví Benešovi a jeho smečce nejednu hodinu studeného potu. Nic jim nepomůže stále hrození, že ten, kdo jde s Velkoněmeckou říší, bude potrestán a stále opakované prosby, aby se pořizovali seznamy Čechů, kteří pana Beneše neuznávají. Tyto seznamy vyžádali by si ovšem dnes značnou spoustu papíru. Lépe bude, když on sám si povede seznam svých lidí, kterých je dnes mnohem méně, než jak si napomíná. Podívám-li se zpět na uplynulý měsíc, členové vlády Čech a Moravy hovořili sami nejméně 1 milionu Čechů. Nešťastné korporace, odborové organizace, spolky, osazenectva a instituce
volali několik set apelů, kterých se účastnilo daleko přes 500 000 občanů. Můžeme klidně říci, že přímo, tváří v tvář, od úst k ústům a od srdce k srdci, polovina odrostlých obyvatel protektorátu Čechy a Morava měla příležitost vyslechnout své odpovědné činitele a rozhodnout se, jak v budoucnu zařídit svou práci, jaké stanovisko zaujme dějů, kterých jsme svědky. Tisíce a tisíce dopisů souhlasu, hromadných podpisů na prohlášení, které došly panu státnímu prezidentovi a členům vlády, svědčí o tom, že přelom v českém národě nastal, že mnoho netečností končilo zdravým prostitutím a že nikdy Beneš se svými ztracenými společníky nebyl tak vzdálen duši celého českého národa, jako je to nyní na počátku druhé poloviny roku 40. Ale jediný celo a zdravé představy nám do budoucna nestačí. Obnovuje-li se dnes opět normální život v Čechách a na Moravě, znamená to pro český národ řadu závazků, jež přejímá tentokrát národ sám sobě. O závazcích říši nahovořili jsme se v tomto měsíci dost a dost, a je proto těžké, aby se ještě někdo našel, kdo při dobré vůli pochopit nemůže. Hrozná porážka Britů v severní Africe a tím také v celém Středomoří ukazuje, kde je notorická slabost a kde prostě a nic zvláštního. Není to nic zvláštního, že v okamžiku, kdy nepřítel nasadil všechny své skryté zálohy, od kterých si Beneš sliboval zázraky, děla jako blesk a jeho chlebodárce Churchilla katastrofa středomocí. Je to už stará věc, že vždy to, co Beneš mínil, dobrý osud změnil. A naší povinností nyní je tuto změnu dobře zajistit a zde u nás opět vykročit dopřed. Říšské úřady spravili se zráci říše a my se zráci národ. Má-li však náš lid kulturně obsadit oni pozice, které mu po právu jeho nevšedního nadání příslušejí, nestačí pouze, aby se zbavil zrádců, musí také vyklidit ze svých za všechno, čem zastydla nemožená minulost. Z českého kulturního a osvětového života musí pryč všichni lidé, kteří se kdysi živili politikou, ať už to byli aktivní nebo pasivní, političtí profesionál. Stále ještě narážíme ve veřejném životě na osobnosti, o nich je nám známo, že národně socialistická revoluce a řád, který ona buduje, učinili tlustý škrt přes jejich blahobytné životní plán. Tito lidé navenek poslouchají, podřizují se, ale běda tomu, kdo jim věří a spolehne se na ně kritické chvíli. Spolehne se na ně kritické chvíli. Každý z těchto činitelů starého pořádku, který dodnes nezaujal veřejně a mužně naprosto kladný postoj národně socialistické revoluci a velkoněmecké říši, bude považován
snadat otázka starých politických profesionálů, kterou v nejbližší době budeme muset velmi radikálně vyřešit, abychom jednou provždy měli pokoj s tímto rozkladným odkazem minulosti, která náš národ nejen přivedla na okraj záhuby, nýbrž která také těžce ohrožuje i dnes jeho zdraví. Bylo by velikým omylem, kdyby se někdo domníval, že nyní, kdy stané právo bylo panem říšským protektorem zrušeno, nastává doba, ve které obnovíme naši starou ledabilost a zlopověstné české lajdáctví. V prvé řadě to bude mládež, která v nejbližší době vyrazí ke startu za novou Evropu a k vášnivé obětavé práci pro říši. Českou mládež do roka nikdo nepozná. Ta bude vzpruhou loudavým, ale také postrachem všech potěšlých práv. Je naší společnou povinností, abychom české šiky udrželi v kázni a v jednotném kroku revoluce. Nikdy se už nesmí vrátit smutné doby, které jsme prožili na podzim minulého roku a které se opakovaly ještě truchlivěji v měsíci právě uplynulé. Zde je třeba, aby si každý z nás nejen uvědomil, jak dalece může dobrým i zlém působit na budoucnost celého národa, nýbrž také, aby převzal odpovědnost za každého Čecha bez rozdílu pohlaví a věku, který je svěřen jeho vedení. Rodiče za své děti, představení za své podřízené právě tak, jako vaše vláda s panem státním prezidentem převzala a přejímá odpovědnost za celý národ. Že naše úloha není lehká, víte dobře. A proto také pochopíte, že budeme tvrdí ke každému, kdo na odpovědném místě trpí pod sebou nepořádek, nejasnost nebo klam. Vláda Čech a Moravy proto zřetelně prohlašuje, že od nynějška v zájmu spásy národa bude s každým provinilcem stíhat současně i jeho bezprostředního představeného. Bylo by zlé a vedlo by to postupně ke katastrofě, kdyby český člověk se po této těžké zkoušce z posledního měsíce opět odsepal a pokračoval v mudrování nad problémy, které problémy by přestaly, anebo dokonce, aby řada jedinců bez ohledných národním zájmu pokračovala v rozšiřování nesmyslů jediného snad důvodu, že chce být zajímavá. Pro tento druh lidí, kteří snad nejsou přímými zrádci, ale přece je národní neřestí, opatříme už přiměřené zaměstnání, které bude tak upraveno, aby je chuť na klepy a povídačky opravdu přešla. Před 11 dny francouzský
státní klamal, prohlásil jako předseda francouzské vlády, že naše generace se nesmí spokojit tím, že by chtěla být generací poražených. Lavar řekl, že si přeje vítězství Německa, poněvadž jinak by bolševismus všude pronikl a to by znamenalo zánik civilizace. Lapal mužně přiznal, že Francie nemůže nečinně přihlížet, jak Německo přináší oběti k tomu, aby postavilo na nohy Evropu. Stejně hovoří také náš pan státní prezident. Od londýnských židáků ty nejstrašnější tresty jen na mne a na ministra Hrubého jde o veliké vyznamenání, které si nezaslouží. Za panem státním prezidentem Hákou dopadení vrahů neznamenalo však, že se přestane s tresty proti vyloženým nepřátelům velkoněmecké říše a že zrada bude promíjena. Jednom však nikdo z vás nesmí být na pochybách. Zrušení výjimečného stavu neznamená, že říše by zítra zde u nás přihlížela novým rejdům zrádců a Benešových agentů. Kdyby došlo u nás ještě jednou šíleným podnikům proti říši, znamenalo by to neodvratný konec českého národa. Velkoněmecká říše má dosti sil k tomu, aby se spravila s národem, který v jejím cílu tropí se všechna vážná varování neplechů a je nenapravitelný. Češi a Češi. Pan státní prezident, jemuž máme tolik co děkovat, že můžeme být zemí dokonalého míru, volal vás sem před pomník svatého Václava úmyslně ve chvíli, kdy se mu společně s námi, kteří tvoříme jeho vládu, podařilo vůdce přesvědčit, že český národ celku nemá nic společného s Benešovými vrahy a s jejich ojedinělými pomáči. S Benešem spoučtovala česká kultura, když Národní rada Česká za souhlasu 43 našich nejvýznamnějších národních a kulturních institucí a 14 dalších, které se ještě sami dodatečně přihlásili, tohoto zaprodance českého národa vyloučila. Tyto dny účtujeme s Benešem a s jeho pomáči také právně podle platných zákonů naší země. Právě ustavený Národní soud vložil už slib do rukou pana státního prezidenta, aby v nejbližších dnech vynesl zasloužený ortel na zrádci národa, kteří jsou v žoldu nepřítel. My si u nás uděláme už pořádek. O tom dovoluji si pana Churchilla na tomto místě ujistit. Povedlo se to, veď jsme už jen slabě doufali. Rozejdete se z Václavského náměstí do naší Prahy,
která se tuto hodinu vrací k starému klidnému životu. Pan státní prezident s vládou vás však prosí, abyste zůstali pevní ve svém rozhodnutí a nechali nezdravého politizování, vystříhali se lidí nejasných a podezřelých a abyste hleděli svou zvýšenou výkonností pomoci naší velkoněmecké říši, jejím velikém boji za Němce, za Čechy a za Osmáněla v uplynulých smutných týdnech národu více, než si můžete pomyslit a než vám smíme prozradit. Jděte ke svým rodinám a ke své práci s tím dobrým vědomím, že dokud nás budete poslouchat, dotud vám také ručíme za váš klid a za vaši spokojenost. Buďte vděční našemu vůdci Adolfu Hitlerovi, který uvěřil našemu ujištění, že český národ nemá a nikdy už nebude mít nic společného s dobrodruhem Benešem a že český národ svorně bude stát za svou zákonnou vládou a že bude poslouchat svého stařičeského prezidenta, kterému v jeho politice byl svatý Václav vzorem a pokud. Do nového zítřku, který je českému národu zaručen jediné věrnosti říši, můžeme vstupovat v plní důvěry. Na Churchillovi velkohubé sliby a Benešovi rejdy odpověděla naše skvělá německá branná moc novými velikými činy. Statečný německý voják stojí pod vedením znamenitého maršála Rommela před Alexandrií. Která je nejdůležitější britskou národní základnou ve Středomoří. Předevčírem padl Sevastopol. Nad britským panstvím Blízkého východu stahují se zlé mraky. Nyní, den za dnem, bude na Brity a jejich spojence dopadat rána za ranou. Pamatujte si, že každým dnem, který přináší nepříteli porážku, rostou současně možnosti našemu národu. Zítřek je náš. Zítřek patří nové Evropě. Zítřek pochoduje skvrně pod prapory národně socialistické revoluce. Dar našemu vůdci Adolfu Hitlerovi! Dar naší nádherné německé branné moci! Dar našemu státnímu prezidentu doktoru Emilu Háchovi!